Sponzorem pořadu je jazyková škola Perfect World. Jazykovka se srdcem. Dobrý den, já se jmenuji Dominika Pašková a jsem manažerkou Perfect World jazykovky se srdcem. Vítám vás u dnešního prvního typu seriálu jak na angličtinu a dnes vám prozradím, že velmi známé spojení Wi-Fi free je špatně. Určitě jej všichni znáte z různých výloh kaváren a restaurací a tak dál, ale víte nebo věděli jste, že toto spojení opravdu není správně? Tak zaprvé, Wi-Fi se čte jako Wi-Fi a nikoli jako Wi-Fi, jak jsou mnozí Češi zvyklí, pochází totiž z angličtiny. Přesto ale toto spojení Wi-Fi free není správně. Vysvětlím vám i hned proč. Určitě znáte spojení duty free, které označuje síť obchodů vyskytujících se na letištích a toto spojení doslova znamená bez cla. Duty anglicky znamená clo a free, pokud se vyskytuje za podstatným jménem, znamená bez. Tedy, že tam tato věc není. Duty free tedy znamená bez cla. Je to bezcelní obchod, kde si můžete koupit výrobky levněji a nemusíte za ně platit clo. Stejně tak známé spojení je spojení sugar free. Sugar znamená cukr a free znovu vyskytuje-li se až za podstatným jménem, znamená bez. Takže sugar free znamená bez cukru. Dáte-li si tedy například sugar free coffee, máte kávu bez cukru. A teď je už určitě jasné, že spojení Wi-Fi free znamená bez Wi-Fi připojení. Což jsem si docela jistá, že české kavárny a restaurace propagovat nechtějí. Jak tedy správně říct, že připojení Wi-Fi máte zdarma? Podívejme se na spojení free coffee. Free coffee znamená káva zdarma. Vyskytuje-li se totiž slovo free před podstatným jménem, v tomto případě coffee, znamená to zdarma. Takže free coffee v přesném překladu znamená káva zdarma. A proto chceme-li říct, že připojení Wi-Fi je zdarma, nemůžeme slovo free dávat až za něj, ale před něj. A proto free Wi-Fi znamená Wi-Fi připojení zdarma. Takže ne Wi-Fi free, ale free Wi-Fi. Tak doufám, že tato problematika už je vám mnohem jasnější a budu se těšit na další díl seriálu. Sponzorem pořadu je jazyková škola Perfect World. Jazykovka se srdcem.